Na začátek tohle videa bych chtěl říct, že s kamarádem rozjíždíme druhý channel. Budou tam takový vtipnější videa, takový puberťácký videa, ale určitě zábavnější než na mým kanál, takže pokud se vám líbí moje tvorba, tak tam se vám bude líbit určitě taky tvorba. Střihám to tak já, s jediným rozdílem, že si tam na tom dávám mnohem víc záležet, než na tomto channelu. Protože prostě nevím, tam v tom channelu vidím větší potenciál, než na svým. V popisku videa to budete mít. Ale určitě mrkněte, stojí to za to, dejte nám šanci. To už bude všechno a teď do videa. Ty si čau, vítám tě u dalšího videa. Po dlouhé době. Nebo takhle. Týden jsem si dal pauzu a teď jsem najednou dostal chuť natočit video. Jako první bych chtěl říct, můj kanál šel do neuvěřitelných ztratek. Protože jsem začal točit Looking News, začal jsem točit, teda co? Začal jsem točit filmový téma, který jsem nikdy v životě předtím točit nechtěl. Nějak jsem do toho až moc spadl. A říkal jsem si, je tohle dobře. Videa byly odfláknutější. Neměly žádný views. Za poslední 2 měsíce mi nestoupil ani jeden odběratel. Takže jsem si řekl, že to změním. Takže jsem se nad sebou hodně zamyslel. Teďka vyjde ještě jedno filmový téma, na který jsem poctivě sepsal scénář. A jinak bych se tomuhle chtěl vyvarovat, těmhle filmovým tématům. Jinak vyjdou asi nějaký, nevím ještě popravit, co budu točit. Mám naplánovanou tohle. Je to Looking News. Ano, já vím, máme Dope News, máme Peťa News, máme Ati News a mnoho dalších. Ale popravdě, teď já to nechtěl točit, ale se skupilo se tolik věcí, o kterých jsem chtěl natočit video. A mělo by třeba 2-3 minuty, takže jsem si řekl, že to má cenu. Jo, mimochodem, omlouvám se, že zaprvé musím svítit, je tady hnusná kvalita, moje vlasy jsou hrozný, tričko taky, ale nechtěl jsem jim přeslíkat, jsem línej, už je večer, proto musím svítit a vlasy vypadají taky takhle večer, protože jsem se ještě nebyl osprchovat. Takže tak, jenom abych odběhl. Jinak na mým channelu asi smažu všechny videa, které se týkaly nějak těch superhrdinských story a takový. Asi hodně promažu svůj channel a začnu od znova. Dávám si větší práci se střihem na druhém channelu i na tomhle. Víc pracuji na scénářích, takže doufám, že to bude všechno k tomu, proč se asi kliknu na tohle video. Jako první bych chtěl říct, že třeba pickups za září úplně vynechám. Pickups vás zřejmě nezajímá. A i přesto, že mi přibylo 8 nových blindboxů, spoustu Lego figurek, hrnek a takový, tak prostě vás to nezajímá. Neuchytil se tam mým channelu, což je škoda. Navíc už to ani nestíhám natočit. Takže tak, úplně vynechávám. A teď už k všem věcem. 1. října zemřel Karel Gott ve věku 80 let. Je to asi to, proč jsem video klikli. Zemřel na leukémii. Po sobě zanechal svoji manželku a 2 děti. A možná si říkáte, že to není škoda, ale tohle ohrozí i naši generaci. Malý moment. Lepší. Tohle ohrozí fakt i naši generaci. Protože on byl fakt někdo. On byl významná osobnost, kterého neznal jen v Česku, ale i v zahraničí. A znal ho každá věková generace, i my. Kam však my vyrůstali třeba na jeho včelce máje. Já jsem si třeba vtípkoval, když žil ještě, až umře, konečně někdo vyhraje jiný slavíka a bude mít cenu se na to koukat nebo něco takového. Teď mě to strašně mrzí. Protože já jsem nečekal, že tohle osloví třeba mě, protože já ho nikdy neposlouchal, možná tak jeho zněl ve včelce máje. A on byl fakt osobnost. A dokázal to, co hodně lidí nikdy nedokáže. Prostě vůbec nikdy, nikdo. Můžete obdivovat kohokoliv. Třeba youtubery, kámo, ale pořád spoustu lidí má Karla Gotta v srdci. A vaše babičky, moje babičky, na tom určitě tohle prožívali ještě silněji. Protože to bylo jejich mládí. Takže tak, je to velká škoda. 2. října večer na to dávali spoustu skvělých programů. OK, jenom takhle dodatečně. Vím, když jsem mluvil o Karlu Gottovi, tak jsem úplně zapomněl zmínit zahraničí. Mám to i v poznámkách, takže vůbec nevím, proč jsem to nezmínil. Každopádně jsem chtěl říct, že o Karlovi Gottovi se psal i v Americe, Německu, Polsku, logicky i na Slovensku. A všichni to brali jako smutnou zprávu, takže vážně, Karel Gott byl osobnost nejen v zahraničí, teda nejen v Čechách, ale i tady v zahraničí. Takže tak. Já jsem chtěl jenom takhle dodatečně dodat. A teďka už jdeme na další novinku. Teď k 2. bodu. Jo, ještě k tomu promazávání videí.
bych chtěl podotknout, že budou mizet postupně, nebudu tam dělat celý, protože škola zabírá hodně času, takže uvidíme, jak to vyjde časově. Dál. No hlavně si budu muset každé video pustit, jestli je dobrý, nebo ho chci smazat. Dál. Druhý bod. Spider-Man se vrací do MCU. Chtěl jsem natočit, že Spider-Man odchází z MCU, ale tak nějak jsem tušil, že tohle se stane. 37 dní byl Spider-Man mimo MCU. Teď se Disney a Sony dohodlo. Mám pocit, že Sony bude brát nějak 70% výdělku. To se nejsem jistý, mrkněte se. Mám na to video Super Trendy, Toren, kde to podrobně rozebírá, to jenom takhle okrajově zmíním. Spider-Man bude ještě v jedné své solovce ve třetím dílu, kde by měl být záporák Kraven, ale o tom se spekuluje. Jinak film bude mít premiéru 21. července. Ne, 16. července 2021. 16. července 2021. A poté bude ještě v jedné týmovce. Ale zároveň bude vystupovat i v Sony, takže budeme mít dva Spider-Many. Ano, bude to možná trochu matoucí, ale nevadí. Jinak říkám, víc info si zjistěte od někoho jiného. Já to jen tak okrajově zmiňuji, protože, aby to bylo zajímavý. Všechny novinky budu jenom tak nějak okrajově zmiňovat, nebudu do nich nějak moc zarývat. Další je recenze Jokera, neboli Jokera, jo. Zapomněl jsem jméno herce, napíšu vám ho sem. A určitě, podle mě dobrý film. Recenze jsem chtěl natočit, ale jelikož nebudu mít čas, jsem rád, že jsem si udělal čas na tohle jediný video, tak to zhrnu sem v pár větách. Ty jo, skvělý film. Komiksově skvělý. Nečekejte od toho nic super hrdinského, nic super padouského. Je to podle mě skvěle popsaný film. Líbí se mi herec, líbí se mi děj, protože vás to dojme. Určitě mě to zaujalo asi jako nejvíce všech DCU filmů. Protože Shazam nebo Aquaman je proti tomuhle úplný nic. Pokud lidi budou na tom hledat nějaký spojitosti se superhrdinou nebo ho srovnávat s jiným Jokerem, jim se to líbit nebude. Když u tohohle filmu si řeknete, že je tam Joker a origin story, tak se vám to sakra zalíbí. Osobně bych tomuhle filmu dával třeba 8,5 bodů z 10. Líbí se mi všechno, herecké výkony, líbí ten herec ho zahrál skvěle, líbí se mi děj, líbí se mi i délka, líbí se mi, jak je to plynulý, líbí se mi na tom všechno. Ale prostě nemůžu to hodnotit jak nejvíc, i když teď si nespomenu na nic, co bych tomu filmu vytkl. Tomu dávám 8,5 bodů z 10. Je to skvělý film. 85%, možná třeba i 89%. Šáhá to prostě na 90%. Je to libový film a doporučuji ho. Pro komiksový fanoušky je opravdu skvělý. A jak říkám, já jsem chtěl sepsat, ale k recenzi musíte sepsat scénář. No to já teď fakt nemám čas v prváku. No neříkám, že to někdy bude lepší. Ale jak říkám, tohle je takový zhrnutí, abych nemusel mít 2 až 5 minutový videa. Všechno zhrnu do jednoho. Tyjo, je to divný, protože já už týden takhle netočil. Ani na kanál Dva debílci, který máte v popisku videa. Jo, jinak to otravný, kde to upozorňuji na Dva debílku hodně často. Mám to, dám to asi ještě třeba před další tohle plus další 3 videa se domluvíme. Jo. Jinak budu rád za like, odběr, komentář, abych věděl, že se vám má změna líbí. Napište mi, co si myslíte o Lucky News, protože podle mě tohle bude mít trochu větší úspěch. Další zmíním, že Aria 51, neboli nevím jak přesně, byla zklamání. A ty na to má skvělý video, a ty news. I Viktor, takový menší youtuber, na to má, takže určitě mrkněte. Protože já jsem si o tom nějak extra věci nezjišťoval. A navíc už je to zastaralý v dobu, kdy vy video uvidíte. Je možný, že já to sestřihám až tak za týden, protože mít čas natočit neznamená, že je čas i to sestřihat a tak. Takže určitě mrkněte. Podle mě to bude dobrý video. A podle mě se tam dozvíte víc, než stejně, kdybych vám to tady vysvětloval já. Ještě malý úryvky z filmu. Ve Venomovi 2 se objeví Carnage. Sony chystá nějak Madame Venom, nebo nějak tak. Film, což je zajímavý, protože ji skoro vůbec neznám. Budou paralelní ty dva. Black Widow se objeví Tony Stark, a.k.a. Iron Man. Ale je to pouze z vystřížené scénky, kde vlastně bude varovat Černou vdovu, nebo tak nějak. A teď už bych opustil filmový téma. Další věc, kterou chci zmínit, je, že Hra o trůny seriál dostal 2 Emmy. Takže nějaký ocenění. Dostal to Peter Dinklage za vedlejší roli. A ještě něco za nějakou akci. To taky přesně nevím. Jak říkám, tohle jsem si zrovna nezjišťoval, jenom teďka jsem si na to vzpomněl. A určitě na příští Lucky News si toho mnohem víc zjistím
A dneska jsem zjišťoval převážně všechno o Karlu Gottovi, protože to je hlavní topka. Poslední zpráva, která už není tak peprná, ale dá mi sem, je, že Pokémon Go je už od roku 2017, mám takový pocit, strašně oblíbená hra a i přesto, že už si na ní asi většina z vás, jo, z vás, nespomene, pořád i spousta lidí hraje a ano, teď bezdůvodně Pokémon Go začal banovat účet všem, kteří mají mobil Xiaomi, nebo asi tak 90%. Což ještě není přesně vysvětleno v době, kdy to točím, co jenom spekulace, každý píše něco jiného, ale prostě každý, kdo má mobil Xiaomi, nebo skoro každý, a hraje hru Pokémon Go, když to zapne, tak dostane ban. A neví za co. Neví to vývojář, neví to nikdo, zatím se to pořádně nevysvětlilo. Myslel se, že už je to vysvětlené, pak se to zase nevysvětlilo. Je možné, že teď, když už to vidíte, tak většina třeba zpráva není aktuální, nebo je to vysvětlené, vážně nevím. Ale dal jsem semka i trochu herní soudek. Tak jo, to bude všechno od Lucky News. Určitě mi dejte vědět, jestli se vám Lucky News líbí, jestli o ně máte zájem, jestli byste spíše chtěli filmové novinky. Já vím, nechci točit filmová témata, ale zase jsem spal k těm klišé videím a sestrem prostě všechny tearmakery a takový. Na mém kanále budou změny. Nebo napište, jestli chcete spíše informace o Karlu Gottovi, nebo tak všeobecně. To bylo hlavně na Karla Gotta. A zmínil jsem tady pár peperných novinek z filmu. Ale to už bude všechno.